Agrelus teče. Do piči! Zdravím lidi a vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně nasedu na něčem, na čem by ostatní lidi jenom mávli rukou. Špatný kanál. Do piči! Proč máš berle? Do piči, já už to tak mrdám. Zdravíčko, YouTuber, vítám vás u druhé epizody neoblíbený YouTubeový show s názvem Ask Agrelus. Originalita z toho opravdu teče. Pustíme se na otázky. První otázka. Proč máš boule? Tady jsou... Druhá otázka. Ty vážně doufám, že tentokrát už to bude něco trošku inteligentnějšího. Kdy bude další porádek? Můžete sledovat na Facebooku a na Instagramu. Tady jsou moje další videa, koukněte na vědecký kladivo, zatím se mějte a čau. Do piči! Agrelus teče. Do piči!